Let's go. Tvůj žáku, zdravím u nového videa. Dávaj support teď nebo přijdu za tebou. Mrs, mrs, bum. A jedeš. A ještě na Twitch makaj, protože určitě streamuju. Zdravím vás, dámy a pánové, vítejte u dnešního videa. Dnešní video, jak byste podle nás mohli poznat, bude reakce na Season 9 Battle Pass. Ano, je to tak, jakože já mám ředitelský volno, tak právě teďka takhle ráno můžu streamovat. A vy, co bohužel musíte být ve škále, můžete být na streamu, tak jsem to rozhodla pro vás, aspoň natočím tady tohleto video. Takže, Season 9 je tu, máme nový lobíčko, je to teda takhle Future, hej, určitě, jakmile dám první win v Season 9, tak to bude tak video. Každopádně jdeme se podívat na Battle Pass. Takže jdeme na to. Samozřejmě lidi, budu moc rád, když budete něco můj support creator code BoostBand a koupíte si přes něj Battle Pass. Takže tak, jdeme na to. Bam. Cink. Ha, je to přesně tak, boys. Takže dostali jsme tady tyhle ty dva skiny se stylama, challenge a season ve Battle Pass. Takže, nejdřív si dám projet Battle Pass a pak půjdem projet Locker. Takže, máme tady teda Rox, která má 11 stylů, hej. A jedno na XPčka. Třetí, OK, čtvrtý, Pogchamp. 200k XPček. Teď to je na weekly challenge a to už se bude jenom měnit barva, OK. A pak to je ještě ty, že musíme koliknout ty Fortbytes, OK. Tohle je poslední stage, tak ta by byla polkově. Myslím, že tier 1 skin, zase bez jak slině. Pak tu máme Sentinel. Ten je, má unlockable styles, ale bude to asi za challenge, nebo minimálně tady se ty styly nechce ukázat. Nevadí. Pak tu máme nějaký spray, máme tu spray těch dvou soch. Tak, co tu máme dál? Nějaký loading screeny, V-Bucksy, wrap. Ukáž. A celkem v pohodě. Jinak, pumpa už je voltla, máme tu novou pumpu. Vypadá takhle. Nějaký traily. Poté tu máme double sekirky, hej. Budeme mít teďka dvojitý sekirky. Už nebude pickaxe jenom jeden, ale budete mít dvě sekirky. Celkem v pohodě zvuk, takový obyčejný. 100 V-Bucks, muziky ty nepoužívám. Moje reakce na Season 9 Battle Pass. Pak máme Glider Turbo Spin, který teda vypadá podle mě mega. Co to myslíte? Ten vypadá podle mě mega. Tak, co tu máme dál? Další wrap, budu procházet hlavně ty zajímavé věci. Takový mech wrap. Glider, pak tu máme No Skina, který je v bunkru, Bunker Jonesy, a máme tady nějaký challenge zase. Pak tu máme Kyo, I guess se to čte, I don't know. Máme tu nějakýho Future Peta, pak tu máme Cursed, nějaký wrap, pak tu máme ten emote, s kterým se bude dát chodit. Ale pok, a se mě líbí tenhle emote. Tenhle emote je hezký, tak. Co tu máme dál? Máme tu nějakou Flying Disc Toy, pak tu máme Bunker Basher, I guess, to čte. Pickaxe, celkem v pohodě zvuk. Asi tak, Vulkane. Tak, tam tu máme Scarlet Strike, jinak by co se na Twitchi, sorry, že teď nebudu moc číst chat. Tak, tohle si myslím, že je celkem v pohodě glider, na to, že je zelený. Tak, co tu máme dál? Další wrap, Two Tilted, OK. Tak ten vypadá celkem v pohodě. Ten vypadá hodně v pohodě. Hele, Alkanův emote přidali. Přidali Alkanový emote. Tak, dál tu máme nějakýho, jo, to je ten stejný pad, akorát ve fialový. Pak máme další emote. O můj bože, to je sick. Tohle. Tak tohle, když někoho zabijete a dáte tohle, tak to bude pok. Vega, I don't know. Tam má tři styly na Outlast Opponents. Taky celkem v pohodě skin, s tím, že máš nějaký challenge. Pak tu máme loading screen, V-Bucksy, Bananas, Trail, OK. Musicy. Pak tu máme Vox, I guess, to je nějaký back mikrofon, pickaxe, který vypadá celkem hezky, podle mě teda aspoň. Další wrap, to je v pohodě.
zvíře v černý barvě. Pak tu máme podle mě mega libovej emote. Kde si takhle točíte s Victory Royale nápisem. Podle mě topovka. Tak, dál tu máme další hračku, pak tu máme Stratus, nevím. Další skiny, přijde mně, že skoro všechny skiny mají tady challenge, kámo. V tomhle Battle Passu, že to bude hodně najetej. Dál tu máme oranžový barvě toho peta, Lightning Strike, to vypadá hodně zajímavě. Nějaký glider, nedokážu přečíst jeho jméno, každopádně vypadá zajímavě. Cute, sakra nějaký obličej. Poté tu máme další wrap, Storm, který je animated, tak tohle je pecka, tenhle wrap je na tak to je svině, tak to je fire jak svině. Demi, další kámo, jsou další kní challenge. Pak tu máme další nějaký plasma trail. Emoty jsou fakt pok v tomhle battle passu, měl Vulkán pravdu. Pak další animated wrap, strašně moc wrapů tady a celkem se mě většinou všechny líbí. Pak tady je Sentinel v černý barvě dostaneme, ten vypadá jak Omega. Ten se mi taky hodně líbí, já trošku zmenším možná webku. Víte tu hlavu. To se mi taky hodně líbí. A pak už tu máme Vendetta, Tier 100 skin, který má zase styly za XPčka. OK. 11 stylů zase má. OK, plameny je hodně cool. OK. Teď zase za ty 4 bytes. OK. Tak ten vypadá sick. A další challenge k němu. Jdem se podívat na challenge, bych se šel podívat. Jak říkám lidi, pokud si koupíte buď Battle Pass nebo Support Creator Code, budu se toho moc vážit. A už jdem se podívat na challenge. Orbaj, to jsou věci, které se sbírají a budou se vám takhle vlastně odemykat různý, odemkne se vám takový obří obrázek, každopádně. Takže tohle dostaneme, když gaineme 175 000 XP. Zajímavý. Tohle je co? 60 XP. Found the location hidden within loading screen, what the fuck? OK, je tady strašně moc challenge, kámo. Strašně moc challenge, tak to bude hodně nudný, podle mě. Máme Utopia challenges, tady zase bude nějaký za 90 tady těhle, co to je, vypadá, jak nevím co, jak nějaká elektrická knížka. Dostaneme tady Mystery Skin, pak Daily challenge a teď tady jsou. Čumte lidi, čumte na to, já teda ještě nemám hotovou lux a čumte, to fakt skoro u všech skinů jsou challenge. Tady jsou jaký? Collect 4 bytes a budete mít tohle, pak tady jsou zase z XPčka a pak zase tohle emote. Zajímavý. Ní bude mega sedět, kam ta hvězdnej pickex Sentinel. Oh, kámo, tak ty křídla jsou bok jak svině, kámo. Ty křídla jsou strašně hustý. A pak Jump Jet, to je váky libové. Bunker Jonesy, tady budete mít plášť a sekery, oh, OK. Vegan, oh, ten pickaxe, kámo. Lidi, tady ty pickaxe jsou, tohle glider, taky pod. Demi, další pickaxe. Vendetta, tady je taky pickaxe. OK lidi, takže asi abych vám řekl pravdu, co já si myslím o Battle Passu. Takže, podle mě pokazili tu hru po herní stránce, před ty tunely, všechno, lítací, bude to zajímavý, ale po skinové stránce určitě za mě jeden z nejlepších Battle Passu. Za mě po skinové stránce určitě jeden z nejlepších Battle Passu ve Fortnite. Za mě určitě. Takže to je to, co si já myslím o Season 9. Můžete mě schválně napsat, co si o tom myslíte vy do komentářů, ale podle mě jeden z nejlepších Battle Passů. Máme na něj 75 dní a jak si můžeme všimnout, tenhle Battle Pass bude asi hodně o challengech, hej. Tohle bude hodně o challengech. KFC Hot Wings, cože? I Hot Wings.
Tak, můžu se ještě podívat na Wiki 1. Ride the slipstream around the... OK, this is Oscar. OK, deal damage to... OK, viděl bych to, že sezóna 9, vy co si, že to bude prostě 75 dní plnění challengeu. Takže tak, páni lidi, díky moc, že jste video dokoukali až sem, můžete mě třeba napsat váš názor na season 9, podle mě skinově nejlepší season, každopádně to bude úplně všechno, pokud příště chcete být taky s náma na streamu, tak si určitě dejte follow na Twitch, follow na Instagram, popřejmě odběr na YouTube, jestli ještě máte, budu moc rád, když použijete můj support creator code a uvidíme se zase někdy příště, že tak, a zatím čau.